krásná trefa. Každý střelec to chce mít vždycky rychle za sebou. Přišel, kopl, trefil. A hlasitě si odfrkl. Skvělý zásah. Ano, vystihl směr a byl tam včas. Proměňuje hranou doprostřed. Bývá to jistota, ale ne každý si na tento způsob zakončení troufne. Gol! Ano, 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 trefil se. Proměňuje. A nervy drží na uzdě. A míč končí v brance. Určitě si oddechl. Výtečný zákrok. A možná tady máme hlavního hrdinu penaltového rozstřelu. Nedal gólmanovi šanci. Ano, je to gól. Rozlomil síť. Slyšeli jste tu ránu, to byl balvan, který mu spadl ze srdce. Bezpečně proměňuje. Určitě je rád, že to má za sebou. Lapil. Je konec. Fantasticky zasáhl a jeho tým může slavit. Sledovali jsme bezesporu zajímavý duel, ale dnes už více nestihneme.